Dobrý den, jsem váš senátor za Břeclavsko, Rostislav Košťál, a dneska jsme se sešli tady s panem ředitelem vodárenské společnosti VAK Břeclav, abychom popovídali si o vodě, což je velmi zajímavé téma, o problémech, které mají vodárenské společnosti a vůbec tak nějak, co se všechno kolem vody týče. Máme před sebou vodu nalitou, takže můžeme se do toho pustit. Dobrý den, pane řediteli. My si tykáme s Milanem, známe se velmi dlouho, takže nebudeme si tady hrát na nějaké vykání, a já otevřu takovou otázkou. Jaká je současná situace s nedostatkem vody na Jižní Moravě? Co mě na to řekneš? Tak ahoj a dobrý den, díky za pozvání, já jsem rád za tuto možnost. Máme červenec, to je letní měsíc, kdy nejvíce pociťujeme ty nedostatky vody, pokud přicházejí. Já jsem rád, že letos ten rok není špatný v tomto ohledu. Suchá perioda někdy mezi lety 2015 až 2020, ta byla opravdu z tohoto pohledu špatná. Tam nám dlouhodobě začaly klesat hladiny na našich vodních zdrojích, protože my máme vyloženě podpovrchové vodní zdroje. Tam se to projevuje sice pomalu, ale za to je tam velká setrvačnost. A co já si pamatuju, za poslední dobu, asi v roce 2022 naposledy, my jsme omezovali spotřebu pitné vody pro občany. A v asi 30 obcí, především na Hustopečsku, tak jsme požádali vodoprávní úřady, aby vydali zákazy používání na napouštění bazénů, zalévání zahrádek nebo umývání aut. Letos v té situaci naštěstí nejsme. Srážky jsou, myslím, že dobré, slušné, takže stav ve vodních tocích je taky dobrý. Uvidím, jak se bude vyvíjet zbytek tohoto roku, ale zatím musím zaťukat, ten stav není úplně špatný, jo, v tomto. Každopádně klimatická změna, nedostatek vody, všechny věci kolem toho, tak těch se nezbavíme, ty tady prostě jsou a musíme na ně reagovat. To mě připomíná nebo navádí k otázce, jaké jsou plány na výstavbu a modernizaci naše vodárenské soustavy, protože vím, že často prezentuje naše společnost, říkám naše společnost, protože jsem také účastníkem, jsem předsedou dozorčí rady naší vodárenské společnosti, tak se často tím zabýváme a ten rozvoj je vlastně taková nějaká vlajková loď. Teďka díváme se na to, jakým způsobem, kam směřujeme. Je to tak, ještě si zapomněl, že si samozřejmě v minulosti působil i jako předseda představenstva, místo předseda představenstva, že prostě tvoje profesní historie je s tím VAKem jako spojená jako po mnohem delší dobu. Jo. A i ta samozřejmě ta pozice starosty významného města Mikulova, tak k tomu inklinuje, že se člověk o to musí zajímat. Já jsem rád za tu spolupráci s obcemi, k tomu se možná ještě dostaneme, vlastně kdo jsou vlastníci, akcionáři Břeclavského VAKu. Ale k té otázce, samozřejmě musíme činit velké množství opatření, abychom se připravili na periody, kdy to sucho tady bude a kdy bude v mnohem intenzivnější podobě, než je teď, třeba v těch posledních letech. Jo. Čelíme klimatické změně, fajn, prší méně, respektive v průměru ty srážky jsou na nějakém dlouhodobém průměru, ale jsou extrémnější. Takže máme tady suché období a potom období extrémních srážek, jo, kdy ta krajina tu vodu nevstřebá, ona nám odteče ve vodních tocích prostě dále za hranice. Jo. V tom má naše republika smůlu. Břeclavsko jako takové je nejsušší oblast České republiky, to na to má taky velký vliv. A máme tady části našeho regionu, toho bývalého Břeclavska, které vlastně se týká Břeclavského VAKu, takže ORPčka Břeclav, Mikulov, Hustopeče, ale i Pohořelice. Některé části se velmi dynamicky rozvíjejí. Mohl jich jmenovat, je to na Hustopečsku, Velkopavlovicko, řekněme Pohořelice, oblast Pasohlávek a podobně, takže jsou oblasti, kde nám roste spotřeba pitné vody, protože se tam stěhují občané, staví se tam komerční projekty a vlastně hlavním cílem naší společnosti je, abychom tuto poptávku dokázali uspokojit, abychom lidem dali kvalitní pitnou vodu v dostatečné množství. Takže těch opatření, které musíme činit, a to ty dobře víš, je opravdu celá řada. Jednak jsou ve vodě pitné, jednak ve vodě odpadní. Jo, to taky jako je téma, prostě, které je velmi důležité, protože potřebujeme, aby ta krajina byla v dobrém stavu a abychom ji nechávali prostě ekologicky bez nějakých zátěží z té lidské činnosti.
Pokud je o tu vodu pitnou, velmi oceňuji projekt, který udělal Jihomoravský kraj spolu s krajem Vysočinou. To byla velká studie, do které se zapojili vlastně všechny vodárenské společnosti v našem regionu a všechny relevantní hráči v kraji Vysočina. Ta modeluje vlastně vývoj té spotřeby pitné vody, dává do toho vlastně všechny vlivy týkající se klimatické změny nárůstu obyvatel a jedním z jejich cílů, nikoliv jediným, tak je propojit ty vodárenské soustavy tak, aby si v případě problému dokázali vypomoci. To jest, když nám třeba vyschne nebo se zhorší kvalita na jednom vodním zdroji, tak abychom vlastně měli technicky tu možnost dát lidem prostě vodu ze zdroje jiného, a to je velmi záslužná věc. Ale tady se musím taky pochlubit jako za Břeclavský VAK, že my jsme s něčím podobným začali už o něco dříve a taky jsme asi rok před tím Jihomoravským krajem a Vysočinou dostali zpracovaný projekt, který toto řeší právě v tom našem vlastně fokusu na Břeclavsko nebo na ten region, který má VAK jako ve své správě. A tam jsme šli více do detailů, takže ty výstupy se takto potom doplnili. A já jsem rád za každý takový koncepční dokument. A můžeme si povídat o těch dílčích jednotlivých opatřeních, jsou zajímavé, ale teď aspoň máme směr a víme, co je potřeba činit, když se podíváme prostě z nějaké perspektivy na ten náš okres, co činit v dalších 5, 10 až 30, 40 letech, abychom vždycky byli připraveni dodávat kvalitní pitnou vodu v požadovaném množství. Jo, super. To je přesně to, co vlastně na těch prezentacích, které teďka organizuješ, poměrně často pro nás starosty, omlouvám se za to, nejsem starosta, ale pro starosty a pro ty akcionáře, tam působí vlastně, nebo zaznívá tam velmi často, a na přednášky chodí pan profesor Hradslavský, který vlastně predikuje až do těch roku 50-56, jo. A je to asi o tom hledání nových vodních zdrojů a my jsme vlastně velmi úspěšně teďka našli v Ivani velmi dobrý zdroj. Nicméně té vody bude chybět a mě to trošku navádí na takovou otázku, že chci říct, že prakticky vidím z toho, jak i z těch přednášek, i z toho teďka z té debaty vidím, že skutečně se s tím vodárenstvím absolutně zžil. A máš i nějaké koníčky, které jsou spojeny s vodou jako takovou, že každý koníček, já jsem zahrádkář, zelinář a neustále zalívám a pak se budu ptát na to, co říkáš na zálivku pitnou vodou a bazény pitnou vodou. Takže jak máš spojený nějaký koníčky, volnočasovou zábavu s vodou? No určitě ano, já mám za sebou prostě období, jako kdy jsem byl zvyklý jako hodně pracovat a některé prostě soukromé věci a zájmy jako i na úkor rodiny samozřejmě jako upozadit, ale potápění mě doprovází od útlých let. Měl jsem to v rodině i vlastně jsme v tom oboru jako nějakou dobu podnikali jako rodina. Nicméně zůstalo to jako krásný koníček. Já si myslím, že od svých 19 let instruktorem potápění. Nedělalo mi to nějaký problém, takže jako mám za sebou možná 2, možná 3 000 ponorů, to už ani nedokážu spočítat a prostě běhá po světě ještě spousta potápěčů, které jsem jako vyškolil. Takže to zůstalo mi velkým koníčkem, byť jsem na to v posledních letech neměl tolik času a teď samozřejmě trošku turistiky, cykloturistiky, snažím se dělat něco zdravého pro sebe, protože ty sedavé zaměstnání prostě se projevují, takže pohyb potřeba, pohyb je zdravý a je potřeba stejně tak moc jak voda prostě k životu. Jo, super. Mě to trošku nahrálo v té předešlé debatě, jak říkal o tom, že jsem byl v těch funkcích v naší společnosti a tam bude směřovat i ta otázka. Já to mám nějak geneticky, protože můj táta byl vodář VHS, moje mamka byla hospodářskou ve VAKu nějakou dobu. Máme to tak nějak geneticky, dokonce vím, že někteří příbuzní, se kterými se vůbec neznáme, na Jihlavsku pracuje taky pro vodárenskou společnost, takže nás to tak nějak naší rodinu postihlo. Co tebe přivedlo jako k téhle branži? No tak já se musím vás zeptat ještě, abychom od toho tématu neodběhli, jaké máš ty koníčky, protože to je pro mě taky docela velkou neznámou. Já tě samozřejmě sleduji. Teď spolupracujeme ve vodovodech, kanalizacích, jak jsi říkal, si předseda dozorčí rady. Já jsem rád za tvůj aktivní přístup k tomu a jsem vlastně rád i za to, jak vlastně to celé představenstvo i vlastně všichni akcionáři, jak to funguje, ale od té práce zase zpátky, ano, 16 let starosta Mikulova
Ale co koníčky? Víno? To se asi trefím. Asi ano. Dneska jsme u vody. Samozřejmě já... A teď je otázka, co je povolání, co je koníček, protože když jsem... A já jsem byl vždycky spojen s vodou, protože já mám ještě ke všemu vystudované meliorace závlahy, takže je to to téma, které mě provází celoživotně. Pak jsem se nějakou dobu zavlažováním živil a to jsem po revoluci privatizoval jakoby konvenční zemědělství, takže měl jsem i krůty, měl jsem dobytek, měl jsem vepřový žír. Ale pak jsem postupně z toho přešel, z té konvence do vinohradnictví a dneska se vedou velké debaty a taky zajímavé téma, vyčerpali bychom na tom spoustu hodin, jestli vinice u nás zalévat nebo nezalévat, někteří říkají zalévat, já jsem spíš zastánce toho hospodařit s tou vodou, která nám padne z vrchu a to se samozřejmě týká těch našich věcí, ale neuteču od těch koníčků. Já jsem tak trošku vždycky záviděl těm potápěčům, že se potápí, protože vodní svět je pro mě něco fascinujícího a když jsem asi ještě před nějakými 20 lety jezdíval na dovolenou, já jsem nebyl asi 13 nebo 14 let na dovolené nikde, tak jsem vlastně preferoval Egypt, když jsem v Egyptě se ponořil se šnorklem do vody a vylezl jsem na oběd a pak na večeři a byl jsem pořád ve vodě. Nicméně, tak jak jsi to řekl hezky, to naše zaměstnání nás trošku omezuje tím, že neustále sedíme u počítače a nebo v autě nebo někde, takže když můžu, tak teďka preferuju kolo. Možná bych dal přednost motorce, ale na té motorce přece jenom žádnou aktivitu člověk nevyvine, takže když stojí vedle sebe motorka a kolo a mám tu hodinku a půl, tak si dám, se projedu na kole. Nemůžu říct, že si tam dám 2 deci vína u toho, ale vždycky si zajdu na to pivko a dám si klidně pivo. Já vím, že to možná teďka nezní úplně dobře, protože máme nulovou toleranci, ale jezdím po cestách, nejezdím po veřejných komunikacích, takže něco pro to tělo člověk musí dělat, takže to je zásadní. Když zmínil jsi motorka, to je věc, jako ke kterým mám jako zase já respekt. Někdo má velký respekt jako k vodě, já jsem s ní trošku jako zžitý, jako právě přes to potápění, ale zase ta motorka, já preferuji auto anebo kolo mimo nějaké hustě provozované komunikace a podobně. No, ale já bych neutekl zase já od té otázky. A já jsem vlastně v této funkci teď 3 roky. Já jsem předtím vykonával funkci nějakou dobu předsedy představenstva. Byl jsem nominován tehdy vlastně za akcionáře největšího město Břeclav a prostě ta situace se tak vyvinula, že jsem vlastně nastoupil potom do té funkce toho ředitele. Jsou to 2 zajímavé a v mnohem různé pohledy. Já, co jsem z toho představenstva, které se schází, dejme tomu jednou za měsíc, a samozřejmě ten předseda jako musí v té společnosti být jako mnohem častěji a některé otázky řešit a být prostě tomu výkonnému článku, který je ten ředitel a náměstci a další pracovníci jako k dispozici, tak přesto jsem byl překvapený, jak jsou ty pozice odlišné, jo, protože je to... Ta zaměstnanecká, ředitelská funkce je opravdu jiná než ten řídící orgán, v tomto případě představenstvo, případně dozorčí rada a podobně, protože jsem v dennodenním kontaktu s těmi pracovníky, ale taky s klienty, prostě řešíme, když už to nejde jinak, tak se obrací samozřejmě na mě, nebo tím vlastně začnou taky, jo, to je taky mnohdy takový případ, řešíme různé věci. U zaměstnanců prostě od nějakých osobních komplikací, pracovní věci, je to fakt různorodé. Já se snažím těm zaměstnancům prostě věnovat jako systematicky, protože si myslím, že tam ta společnost měla jistou dobu nějaké rezervy, takže děláme nějaké akce pro zaměstnance, snažíme se v nějakých benefitech jako trošku pomáhat a vycházet vstříc a být i vůči ním jako trošku vstřícní nebo víc jako vstřícní. Je to specifický obor. Máme sice dobrou stabilitu, ale je třeba, dejme tomu, jako hůře ohodnocen, než některé jiné podnikatelské subjekty jako nabízejí, takže fluktuace u nás není velkým problémem, ale snažíme se tomu jít naproti. Kontakt s klienty velmi, velmi zajímavý, samozřejmě řešíme především problémy, ale o tom to je, od toho jsme tam, takže vlastně reklamace fakturací, někdy to je to třeba i chování jako zaměstnanců, ale když jdeme do hloubky, tak se dost často ukáže, že ten zaměstnanec prostě jako dělal
pro dobro té společnosti a prostě, že tam vznikl nějaký jenom nesoulad mezi těmi pohledy a podobně. A tak bych mohl pokračovat dál, jo, ale to dennodenní řízení se od toho fungování třeba v představenstvu dost liší. Určitě je to strašně zajímavý obor a mě u toho teďka napadá taková ta otázka, tak jak řekl, já jsem tady dlouhodobě, se podílím vlastně na nějakým managementu naší společnosti a ve své době jako senátor jsem se setkal a setkávám se pravidelně s útoky na to, že jsem nepodpořil petici Voda je život a mě to trošku mrzí, protože, jak jsem řekl, jsem celoživotně spojený s vodou a já jsem si to s tím panem inženem Novákem osobně všechno vyříkal a vysvětloval jsem mu vlastně, proč jsem já a někteří senátoři se nestotožnili s tou petici. Kdybych řekl základu, a my jsme se s tím právě naší společnosti taky setkali, protože ty informace chodily takhle různě. Já jsem přesvědčený o tom, že právě naše společnost a mnohé společnosti v České republice s tím svěřeným bohatstvím, což je voda, nakládají řádně a správně. A my jsme taková víceméně, bych řekl, rodinná firma, že si to vlastníme my obce, až na nějaký drobný procent, to teď přesně nevím, kolik nám z toho vybočuje. Mm-hmm. A zase na druhou stranu říkám, že u některých těch společností, kterým se nasazuje psí hlava, bychom se mohli mnohdy i inspirovat a v těch moderních technologiích, které nám jdou odinut. Takže co říkáš na to, že jsem nepodepsal tu petici, že jsem se nesouhlasil jako senátor s petici, která vlastně jakoby mně připadá nadbytečná. Ještě malinko, ta role senátu je mnohdy přeceňovaná, ty petice v podstatě, jestli mi řekneme, že důvodná nebo nedůvodná, nemají žádný dopad na to téma, nebo na tu faktickou věc. Setkal se s tím, když jsme to i malinko probrali, co na to říkáš? Rozumím tomu, já to samozřejmě sleduji na sociálních sítích, na internetu, a běží to. A já vím, jak je politika složitý obor lidské činnosti. Jo, mnohdy se nemůžeš zalíbit ani jedním krokem na jednu stranu, ani krokem na druhou stranu. Prostě vždycky bude skupina lidí, kterým se to nebude líbit. A tu petici voda, nebo voda je živa, nebo vlastně pravda o vodě, já ji samozřejmě znám. Jo. A já jsem těmi petenty vlastně nejednal, nebo neměl jsem tu příležitost. Já věřím tomu, že všichni, kteří se v tomto angažují, že prostě berou to jako veřejný zájem, jakože to dělají jako v rámci veřejného blaha, ale samozřejmě někdy jako dojde k situacím, že například některé z bodů se s některými z body se ten politik nemůže stotožnit a proto vlastně třeba nehlasuje pro. Nevím, jak to bylo v tom případě. Nebo že prostě příliš tlačí na pilu, a že tam dochází prostě třeba k takovým jako zádrhelům jako v tomto a nebo prostě jako je to někde jinde, ale já si nemyslím, že právě to dění kolem naší společnosti, ať už kdokoliv z orgánů nebo z akcionářů by měl nějaké zlé úmysly. Opravdu jsem nic takového nezaznamenal a jsem za to strašně rád. Jo, ty jsi to nakousl. Já jestli mohu ještě pár slovy. My jsme takzvaná smíšenka, prostě my zároveň vlastníme i provozujeme tu infrastrukturu. Je to model, který podle mě je optimálně zvolený vlastně pro to Břeclavsko a funguje to tak už přes 30 let, protože naše společnost jako akciová společnost vodovody a kanalizace Břeclav právě 1. ledna letošního roku oslavila 30 let. V jiných částech Jižní Moravy nebo republiky to mají samozřejmě řešeno i jinak. Infrastrukturu třeba vlastní svazky obcí a najímají si společného provozovatele. Jo, já si myslím, ten způsob taky není špatný. Ostatně v částech Jižní Moravy tak to funguje, ale přesto si myslím, že ten model, který je u nás, že máme vlastníme infrastrukturu a oni se staráme, takže je lepší, protože tam prostě odpadají velmi složitá jednání mnohdy, kdo bude co platit. Jestli je to údržba, nebo jestli už je to velká rekonstrukce, kterou by měla platit třeba ten svazek obcí nebo obce. Jo, u nás je to jasné, máme nějaké bohužel omezené prostředky na tu rekonstrukci infrastruktury, ale tady tyto dohady jako odpadávají. Takže za mě je to dobré a z hlediska té vlastnické struktury
98% akcí VAKu Břeclav vlastní města a obce, což já považuji za skvělé a považuji za perfektní, že se to i v minulosti podařilo takto udržet. A máme tam nějaké minoritní, méně než 2% dneska soukromých akcionářů. My jsme konec konců v posledních letech od těch drobných akcionářů a soukromých subjektů ty akcie vykupovali. Takže VAK si je koupil na sebe a potom je přes transfery majetku vlastně dál městům a obcím na Břeclavsku. A myslím si, že je to záruka toho, že ta společnost jako funguje, myslím, že rozumným způsobem, ale hlavně, že vlastnicky zůstává tam, kde podle mě má být. Jo, to je jedna z těch otázek právě v té petici, že v minulosti údajně došlo k nějakým nekalým způsobům získávání takového majetku. Jsou to záležitosti staré mnoho let a my jako politici nemáme prakticky žádný nástroj to došetřit. To je nám vyčítáno. Ta petice by to také nezměnila. Samozřejmě pokud, já říkám i panu Novákovi jsem to říkal, pokud došlo k těmhle věcem a je to vlastně šetření orgánů činných a u soudu mnohdy, tak to musíme nechat na ty soudy a my politici do toho bychom neměli úplně vstupovat. A já jsem velmi rád právě, že naše společnost je takhle situovaná, že naše společnost vlastně ničím takovým neprochází a že si myslím, že se staráme o tu vodu pro naše obyvatele velmi dobře. Ale teďka mě napadá jedna otázka právě, která souvisí s budoucností. Tohle byla minulost, že hodně i v mojí komisi, já jsem vlastně v Senátu předsedou komise Voda Sucho a zabýváme se teďka znečištěníma vodama, protože my máme jak výrobu pitné vody, tak i čištění a ty technologie jdou milovými kroky dopředu. Některé vodárenské společnosti, které čistí vodu, dokonce deklarují, že na konci za čističkou je pivovar a vaří se z toho pivo. Dokonce jsou ochotní to i pít. A mě zajímá vlastně, jak se to bude u nás vyvíjet, protože tak, jak zmluvil o té studii Vysočina Morava, tak tam se ukazuje, že ještě hodně obcí není vybaveno čističkou. Já pokud budu mít nějaké slovo v té politice, tak budu usilovat o to, aby prostředky šly do čištění, protože když vyčistíme kvalitně vodu, tak o tom my budeme mít mnohem méně práce s výrobou té pitné vody. A dostáváme se vlastně do těch metodik terciálního čištění a tak dál. Takže jak se připravuje naše společnost právě na tu budoucnost? Velmi, velmi zajímavé téma. Já si myslím, že na Břeclavsku ta infrastruktura je dobře vybudovaná. Pomohly k tomu v posledních jako letech, možná i desítkách let, jako dotace, které byly do tohoto oboru vlastně směřovány. A my ne všechny čističky, které na okrese jsou, tak provozujeme. Samozřejmě část a nemalá část je jich jako ve vlastnictví měst a obcí, které si je vybudovali třeba za dotační prostředky a buď to si je sami provozují, nebo mají soukromého provozovatele, anebo je dali VAKu Břeclav jako k tomu provozování. Ale pokrytí jsme, myslím, že docela dobře. Já, pokud bych mohl mluvit za sebe, byl bych rád, kdyby ty dotace ještě do tohoto oboru pokračovaly, protože dneska samozřejmě doba se vyvíjí, i Evropská komise to vidí trochu jinak, ale i z té národní úrovni máme ještě možnost to trochu ovlivnit, ale je to obor, ve kterém ještě po nějakou dobu ty peníze dotační potřeba budou. Jo, jako nejsou všechny obce odkanalizované, respektive nemají svoji čistinu odpadních vod nebo nenapojují se do nějaké jiné. My jich provozujeme značný počet, velmi zajímavá oblast. Je to náročné samozřejmě na to provozování. Jo, i ten samotný provoz prostě má mnoho takových zajímavých niancí a dochází samozřejmě k tomu, že ta voda, která vystupuje z čističek, je na velmi dobré kvalitě, ale samozřejmě nárazově dochází k tomu, pokud je tam i voda dešťová, takže ta čistina je přetížená, to znamená, že přepadem prostě jde do toho vodního toku, který tam je a bohužel se tomu stává a občas stává a nejde se tomu jako úplně vyhnout, ale činíme opatření, abychom dělali třeba odlehčovací komory, abychom zvětšili kapacitu, aby se to stávalo jako co nejméně. Já si myslím, že my v tomto jsme velmi dobří po té technické stránce. Nechci samozřejmě to, aby to znělo jako samochvála, ale samozřejmě naši lidi, kteří dělají na středisku kanalizací, tak se vzdělávají v tom oboru.
nebráníme se žádným technickým novinkám a pokud vlastně je to účelné, tak se snažíme a samozřejmě pokud je to ve finančních možnostech, tak je pořizovat. Ale myslím si, že prostě v posledních letech a desítkách let se s tou kvalitou vlastně té odpadní vody a kvalitou vlastně vody ve vodních tocích jako velmi významně pohnulo a za to jsem taky rád. Hmm. To mě napadá vlastně, že můžeme i některé modely, které teďka rozvíjíme, dávat dneska je moderní říkat příklad dobré praxe. Hmm. Vím, že pracujeme na modrozelených obcích a snažíme se vlastně v těch obcích oddělit ty srážkové vody od splaškových, aby jsme docílili kvality. Máš nějaké projekty, které bys zmínil teďka, jak se snažíme vlastně vybudovat ta modrozelená města? Určitě. Je to dost často v režii těch měst jako takových, takže když dochází k nějakým rekonstrukcím, tak oni se většinou snaží prostě ty srážkové vody odvádět vlastně oddílnou kanalizací, jímat je a tu vodu nějakým způsobem využívat, ať už k zálivce nebo k dalším účelům, případně ji přesměrovat někde do vodního toku. Jo? Srážkové vody není potřeba čistit. A my jsme tady na mnoha místech zvyklí, prostě, že máme kanalizaci společnou, takže jdou tam i splaškové vody, i ty dešťové. A to samozřejmě způsobuje ty problémy, o kterým jsme se bavili před chvíličkou. Tak to, ale je to samozřejmě trend, je to správný trend. Takže například v Mikulově projektně připravujeme jednu část vlastně v modrozelené infrastruktuře. Zmínil bych asi teď Pohořelice, kde zanedlouho zahajujeme vlastně rozšíření a intenzifikaci čovky a součástí toho je vlastně nová velká retenční nádrž na dešťové vody. A myslím si, že vlastně budeme pokračovat v Hustopečích, kdy stejně tak jako budeme odpovědně se snažit hospodařit jako s těmi vodními zdroji. A samozřejmě máme jako více projektů jako v této oblasti. Jo, není to jenom trend, jo, ale je to prostě i ekonomická záležitost, jo, protože nemůžeme ty čistírny přetěžovat. Jo, super. Teď mě napadla taková otázka. Často to slyším od lidí, že čím víc šetří s tou vodou, tak tím ho máme dražší. A my samozřejmě víme, že ty zdroje v tom horizontu 20-30 let budou stále složitější, takže asi cesta šetřit pitnou vodou je na místě. A je otázka, jak se na to vlastně bude promítat. Budeme dělat nějaký programy na to, abychom přesvědčili domácnosti, nebo pomáháme těm lidem šetřit s tou vodou. Kam to budeme směřovat? Protože chceme šetřit, na druhou stranu, čím méně vody spotřebují, tím jsou pro nás ty procesy čištění složitější. Jo? No, já si myslím, že i v zájmu toho vaku je samozřejmě, aby lidi šetřili tou pitnou vodou, respektive aby ji užívali rozumně. Já samozřejmě nikomu nezazlíváme, že pokud to není jinak technicky možné, takže pitnou vodou splachuje nebo zalívá zahradu. Jo, tak to, ale samozřejmě pokud to možné je, tak je rozumné mít studnu. Dneska už to taky není jenom tak jako bez ničeho. Samozřejmě je to regulovaná záležitost, ale myslím si, že je to mnohem lepší řešení zalívat studniční vodou, pokud ta možnost je, nebo jímat prostě dešťové vody a je potom používat na tady tyto účely, než tu pitnou vodu, kterou my získáváme z podpovrchových zdrojů, kterou my čistíme, kterou my dopravujeme mnohdy na velké vzdálenosti, tak ji potom použít tady tímto způsobem. Ale samozřejmě ta legislativa se mění, jde tomu naproti, takže dneska už i u malých nemovitostí typu rodinných domků a podobně, tak je na toto myšleno. A my tomu jdeme vstříc, my chceme více prostě se věnovat i té osvětové činnosti. Na vlastně pití a vaření jde vlastně jenom 5% té pitné vody. Zbytek jde například na vlastně hygienu, jo, sprchování nebo splachování těch záchodů. Dneska je průměrná spotřeba na osobu a jde asi 90 litrů. V minulosti to byly čísla mnohem větší. Takže lidé se učí a úspěšně to dělají, tu úsporu pitné vody. Já si myslím, že ten trend bude pokračovat dál. Konec konců v roce 2023 my jsme jako společnost zaznamenali pokles vlastně odběru
pitné vody a ty faktory, které to ovlivnily, byly především ekonomické. To jest, lidi začali šetřit vlastně v tom kontextu zdražení energií, které bylo enormní, v důsledku inflace a podobně, tak začali šetřit ještě více tou pitnou vodou. Nebylo to nic zásadního, byly to asi 2%, ale i tady se to takto projevuje. A já si myslím, že ještě máme nějaké rezervy a že ta spotřeba pitné vody bude klesat. Že samozřejmě ta cena pitné vody neklesne spolu s tou spotřebou, ale že ta cena prostě pomaličku, ale vlastně ale jistě jako narůstá, to je dáno mnoha faktory. Asi to nedokážeme teď během chvilky podrobně jako popsat, ale musím říct, že já jsem překvapen, nebo neustále mě to překvapuje, prostě kolik regulací a kolik povinností na ty společnosti typu VAK Břeclav je nyní kladeno. A bohužel ty věci stojí nějaké peníze, které se v té ceně musí odrazit. A stejně tak vstupy samozřejmě rostou. Jo? Zmínil jsem energie mezi lety 21-22 nebo 22-23, ten nárůst tam prostě byl. A my holt musíme hodně čerpat, takže čerpadla jedou na elektriku, takže ty spotřeby nemáme malé. A samozřejmě, když je inflace, tak se zdražuje úplně všechno, včetně odměňování personálu. Takže i tam jsme museli na to rozumným způsobem reflektovat. Takže ano, bude fajn, když lidé budou šetřit, nějakou osvětovou činnost se budeme snažit jako rozvíjet a zintenzivňovat takto. A budeme kalkulovat tak, jak nám ukládá legislativa, která je velmi přísná. My jsme vlastně pod dohledem ministerstva financí, je to regulovaný vlastně obor lidské činnosti a musíme na to reflektovat, ale zároveň musíme plnit všechny bezpečnostní a další jako požadavky, které jsou na nás kladeny. Tady bych zmínil třeba i kybernetickou bezpečnost a ty opatření opravdu nejsou levná. Jo, to mě vlastně připomnělo. Jedna součástí té petice Voda je život byl jeden bod, na kterém jsme se shodli a zabezpečení vodních zdrojů a vím, že teďka zrovna děláme, jednak řešíme kybernetickou a věnujeme se i, řekněme, fyzickému zabezpečení vodních zdrojů. Je to jedno z témat, která nám to samozřejmě prodraží, ale je to nutnost, jo? Takže zkus ještě malinko naznačit, kam směřujeme v této oblasti. Je to tak, my máme asi stovku různých objektů, nejsou to samozřejmě jenom správní budovy, které znají povětšinou zákazníci, když jdou řešit třeba reklamaci nebo uhradit nedoplatek nebo naopak vybrat si přeplatek, takže Břeclav, Hustopeče, Mikulov, ale samozřejmě máme úpravny vody, máme čistírny odpadních vod, máme čerpací stanice, máme vodojemy. A my se jako průběžně věnujeme zlepšování tomu zabezpečení tady těchto objektů, tak jak to dělají všechny ostatní vodárenské společnosti, takže dáváme prostě nemalé finance na to, aby byly dobře zabezpečeny fyzicky, mechanicky, ale teď jsme významně pohli s tím elektronickým zabezpečením tady těchto objektů, protože ta situace ve společnosti prostě se nějak vyvíjí a jsou tady nějaké trendy, jako řekl bych, jako určitě, že se zhoršuje ta bezpečnostní situace, takže my chceme být jako připraveni na to, kdyby došlo k nějakému incidentu, který by se, nedej bože, týkal naší infrastruktury, tak abychom to viděli rychle, abychom rychle dokázali zareagovat. Super. Pořád je to o práci, ale z vody se taky vaří. Co máš rád, co jíš? jaká jídla preferuješ? To je dost zajímavá otázka. No, a já myslím, že spíše hodně málo pokrmů, které mi nechutnají, ale samozřejmě nejvíc mi chutnají ty, které si sám uvařím, tak to. Ale nejsem dobrý kuchař, takže nevím, co konkrétně teď jako zmínit, ale pověz nám taky ty trošku, jako kam bychom se... Já jsem třeba směřoval, jestli preferuješ asijskou nebo domácí knedlozelový pře nebo tak, ale já jsem taky takový jedlík, je to na mě vidět, že zbouchám kde co. Ale třeba zrovna asijská kuchyně mě hodně oslovuje, rád si dám sushi a takové věci, takže je to takové lehčí a mám i u toho ten dobrý pocit, že jsem se nenabouchal ničím těžkým, ale také jsem dobrý strávník, ale nevařím, takže vaří moje manželka velmi dobře, takže
proto se to podepisuje na mé figuře. Zajímavá odpověď. Nevařím dobře, ale chutná mi to, co si uvařím, takže to si myslím, že je perfektní. Já si myslím, že jsme vyčerpali krásné téma. Já si myslím, že diváky tady to téma pitné vody a odpadní vody určitě zajímá a já jsem přesvědčen o tom, že společnost VAK Břeclav to dělá správně, vždy je co zlepšovat, ale jsem přesvědčený o tom, že nabízíme kvalitní službu našim obyvatelům. A já děkuji za to setkání a za tuhle debatu. Já děkuji taky. Já na závěr opravdu musím ocenit ten zájem ze strany vlastně tebe, ze strany ať už diváků nebo té veřejnosti. A musím říct, že se snažíme dělat to, jak nejlépe umíme. Máme kde se inspirovat samozřejmě. Ale ten proces, to, aby taková společnost jako plnila svůj účel a aby prostě v každém městě a obci měli dostatek kvalitní pitné vody, že je to záležitost velice komplexní a lidi určitě by byli překvapeni, kolik práce, úsilí, techniky, všeho možného jako zatím je, než ta voda vlastně jim doteče do kohoutku a oni se jí můžou třeba napít anebo z ní uvařit si něco dobrého. Takže díky všem, kteří nás v tom podporují a kteří vlastně pomáhají tomu, že na Břeclavsku máme kvalitní vodu. Myslím si, že nabízíme dobré služby a že tomu tak bude i nadále. Já děkuji, že máme v naší společnosti takového ředitele. Rozloučím se pozdravem Budiž voda. Tak díky. A díky.